Máme pro vás seriál o začátcích natáčení videa na fotoaparát. Jistě existují na to stovky příruček a odborníci mají moře rad. Všechny ty rady necháme plavat. Já bych vycházel z toho, že sami si dostudujete, co budete chtít, až sami budete chtít. Teď asi hlavně chcete točit. Máme pro vás seriál o začátcích natáčení videa na fotoaparát. Existují na to stovky pouček, odborníci mají miliony rad. Všechny ty rady dnes necháme stranou. Vycházeli bychom z toho, že si to sami dostudujete, až sami budete chtít. Dnes asi hlavně chcete stříhat. Naučíme se základní expozici, práci s kamerou, kompozici, střih a práci s daty. Dnes je to o tom, čeho se někteří zbytečně bojí, přestože je to krása. Budeme stříhat. První věc je výběr správného střihového programu nebo aplikace. Určitě jste se už o tom s někým bavili, určitě vám někdo něco doporučoval a nutil, že nic jiného nemá smysl. Bacha, teď vám poradíme ještě k tomu my. Vykašlete se na všechny rady, vyberte si sami. Minimálně do začátku je to úplně jedno. Najděte si takový program, který je vám sympatický, kde je vám příjemně, kde intuitivně nacházíte to, co by se mělo udělat. V zásadě všechny programy fungují relativně podobně a detailní výběr můžete udělat, až jednou budete pořizovat vlastní hollywoodské studio. Já bych zatím nespěchal. Klasická první chyba je, že člověk fascinovaný tím, co všechno nová střížna umí, začne používat efekty. To je v pohodě, než s tím bojovat, pokud tu potřebu cítíte. Udělejte si pár blikajících videí jako od čaroděje Rumburaka, stejně vás to za pár dní přestane bavit a zjistíte, že nejlepší je vystačit si s obyčejným střihem, sem tam s prolínačkou a možná s rozetměním a zatměním na začátku a na konci. Hlavní síla musí být v tom, co jste natočili a to žádné efekty nezachrání. Kliše je méně je více, tady funguje na 100%. Pokud jdete stříhat situaci, jakou by v našem případě třeba mohl být odjezd na dovolenou anebo na udílení ceny českého lva, prozradíme vám tajemství. I když, pokud jste se dostali až sem a nikdo vám to ještě neřekl, pak jste tedy velicí nadšenci a asi i zamotáři. Oč jde? Že každá situace, kterou chcete mít možnost dobře postříhat, je třeba natočit víckrát a sice z různých úhlů pohledu a v různých velikostech. Nezapomínejte taky na detaily. I mezi slavnými režiséry jsou ti, kteří natočí spoustu záběrů, které pak nepoužijí, anebo jsou naopak mistři, kteří mají na začátku natáčení tak jasnou představu, že točí přesně a jenom to, co vědí, že nakonec ve střižně využijí. V době, kdy datový prostor stojí pár korun, točte klidně tolik, kolik sami budete chtít. S dovolením ještě připomenu radost prvního dílu. Při natáčení si pohlídejte, že točíte dostatečně dlouhé záběry, abyste si pak ve střižně mohli vybírat. Tady doma si pak vzpomenete, co přesně vám chybí, co přesně byste ještě mohli mít natočené, ale nemáte. Jestliže točíte na fotoaparát bez va, malou ruční kameru jste nechali babičkám a dědečkům k moři na natáčení vnoučat. Vy chcete totiž točit zajímavější videa. A pokud je pro vás to, co jste se dnes dozvěděli, málo, tak jděte po stopách takových pojmů, jako je tempo střihu, jako je osa záběru, jako jsou formáty videí. A budete vědět víc. I amatérská videa mají dneska na YouTube. Miliony zhlednutí. Každý může natočit dobře vypadající video. Důležité je začít, což jste právě udělali. Gratulujeme.